já vás vítám zpátky na svém kanále a oficiálně u prvního letošního vlogu roku 2023. Dneska máme 4. ledna, je 10.22. A já jsem právě teďka v kopelce a jdu se malovat. Půjdeme s Nazlinkou do obchodu, pak udělám oběd, pouklízím a mám dneska pracovní schůzku. Takže svoji první oficiální pracovní schůzku, co se týče spolupráce. Takže se na to moc těším, je to pro mě taková výzva, nebudu vám teďka ještě říkat, o co jde. Až se s paní domluvíme, co a jak bude, a tak potom se to určitě dozvíte. No a tady na tomhle kanále určitě proběhnou nějaké změny, já v průběhu tady tohle vlogu o tady tomhle budu chtít teda mluvit s váma, protože si myslím, že si to zasloužíte, abyste tady tohle věděli a stejně byste to časem zaregistrovali. Že co? I Bedzino, to! Nevyslíkej se, bude ti zima. Kdybyste se... Ty máš tady, ne? Ale tady s ní zůstaň. Kdybyste se ptali, co používám teďka na rty, tak je to tady tenhle balzámek. Měla jsem ho v té krabici, co mi posílala ta slečna z té Prahy. A je teda výborný. Jsem s ním maximálně spokojená. No a Nazlinka má taky. Ukážeš? Můžu ukázat, jaký máš ten? Ukáž. Nazlinka dostala od Ježíška takovouhle rtěnku. Ano, já ti ji vrátím, neboj se. Takovouhle rtěnku. Na. Tak je to teďka taková moje manekinka. Ano, je to tvoje rtěnka, že? No a včera jsem byla na kontrole a vlastně můj pan doktor tam teďka 2 měsíce nebyl, měl nějaký zákrok, prostě tam nemohl být, takže po 2 měsících konečně tam byl. No a já potřebuji teďka nutně objednat lehátko Baby Bjorn pro miminko. A všichni mi začali strašit s tím, že 100% čekám chlapečka. A pan doktor, který tam byl vlastně na zástup, tak mi nebyl schopný teda říct, jestli to je 100% holčička, nebo to jediné, co mi řekl, je, že se to platí. A že si to mám jen vlastně zaplatit. Dalo by se tak říct. No a Nazlinko, ať si to nevyplipláš. No a pan doktor mi včera ukázal úplně krásně, že to je holčička. Takže jsem strašně vděčná, strašně šťastná. A jsem tam plakala, samozřejmě byla bych šťastná, i kdyby to byl chlapeček, ale já jsem si strašně přála ještě holčičku a dát jí jméno, které jsem chtěla už od dětství, takže nevím, proč jsem ho nedala na Zlince, ale k Nazlince se hodí Nazlinka prostě. Takže tak, miminko je teda v pořádku, všechno. A uvidíme, jestli to bude drobeček nebo to bude macek. Teda. Ale důležité je, že je v pořádku a že je zdravé. No ty jsi krásna. No ty jsi krásna. No a... A tak, teda. Takže takovéhle jsou teďka ty změny. Na Zlince jsem objednala už postel pro velkou holčičku do pokojička, všechno vám to ukážu. Já každopádně nevím, kdy tenhle vlog přesně vyjde, protože mám ještě vlogy z minulého roku a ty bych vám chtěla taky vydat. A potom teda už oficiálně najedeme na vlogy z roku 2023. A rok 2023 bude pro mě úplně krásný, přelomový, nepapej tu rtěnku hlavně, jo? Protože se nám brzy narodí miminko. A já se na ní tak strašně těším.
a na vše okolo toho, i když vím, nejsem naivní, že to bude velice těžké a náročné. No a já se půjdu rychle domalovat, ať můžeme jít do toho obchodu, protože už je dost hodin a já potřebuji uvařit oběd. A na 3 hodiny mám tu schůzku a potřebuji stihnout ještě tady pouklízet. Jelikož jsem dneska spala do 9 hodin, což se normálně nestává, ale mala mi fakt nechala spát, jo. A byla šikovna. Takže musím si trošičku pohnout. Ještě jsem vám chtěla ukázat tady tuhle moji novou teplákovku, kterou jsem si pořídila. Má takovéhle rozšířené nohavice a je teda do pasu. Není z maternity sekce, je to normální sekce. A vlastně má takový žebrovaný materiál, se tomu říká. Nevím, nejsem žádná fashion blogerka, ani youtuberka. Každopádně je velice příjemná, je teploučka a už se těším, až porodím. Pardon, jsem fakt zadýchala teďka. Až porodím, tak ji budu nosit vlastně na doma, je velice pohodlná. Tady tohle se dá zapnout a dá se to nosit vlastně jakože, jako kdyby crop top a ty kalhoty do pasu. Jak vidíte, mám je teďka trošičku kratší, protože říkám, jsem na konci těhotenství, takže už to tak vypadá. No a my teda teďka s Nazlinkou letíme do toho obchodu koupit něco na jídlo, na oběd. A potom budu uklízet a odpoledne pofičím do města. Musím vyzvednout balíček. Objednávala jsem si ze Sinsay svíčku a zima. Svíčku a tu podložku do koupelky v bežové barvě, protože ladím teďka všechno do bežové a do dřeva a taky černé doplňky a tak. A snažím se dát do našeho bytu takový spíš minimalismus, i když teda pokojíček na to moc nevypadá, ale taky vám ho potom ukážu, ale je tam strašný, strašný nepořádek. Mala tam teda udělala úplně binčis. No a už se těším na tu postel, až přijde, předpokládám, že přijde na konci týdne nebo příští týden. Mám pouklízeno, Nazlinka už spínka a já jsem se rozhodla, že si udělám ještě smutíčko, protože nestíhám si uvařit oběd, chci stříhat teďka ty videa, které vám chci co nejdřív vydat, abych mohla právě začít tady s těma novýma z roku 2023
A jinak jsem vám chtěla ještě ukázat svoji novinku v kuchyni, která má tady svoje místo za mnou a je to tady tenhle krokpot. Hnedka vám ho ukážu. Ježíšek byl tak strašně hodný a donesl mi teda krokpot. Je úplně naprosto perfektní, už jsem v něm dělala vývar a ten vývar je průzračný jako voda, výborný chuťově a fakt jako za mě naprostá pecka, doporučuju. A hlavně já jsem ho chtěla proto, protože vím, jaké to bylo po porodu s Nazlinkou, že jsem nestíhala jíst a byla jsem z toho ve stresu a ztratila jsem díky tomu mlíčko. Takže jsem říkala, že prostě ten krokpot chci, abych večer to všechno tam naskládala a ráno se probudila a měli jsme jídlo. A hlavně mám tady další krk, který je potřeba nasytit, takže i tady z tohohle důvodu jsem poprosila Ježíška, aby mi krokpot dones. Jinak už jsem si teda koupila v obchodě datle. Ještě je teda zařazovat do jídelníčku nebudu. Je brzo, teprve jsem ve 32. týdnu. No ale za chvilku už to bude aktuální. Stejně tak jako balení tašky do porodnice. No a ještě jsem si koupila tady sušené banány, které já naprosto miluju. Takže ty si vezmu teďka s sebou k počítači a půjdu stříhat to video. No a musím uvařit na zlince sírovou omáčku, jsem ji slíbila, s těstovinkou, takže i to půjdu dát rychle vařit, to je raz, dva, tři. Já jsem si teďka při stříhání vlogu uvědomila jednu důležitou věc a to je to, že jsem s váma vlastně nezdílela různé věci, jako že například, že jsem se ostříhala, což byla největší pitomost, kterou jsem mohla udělat. Každopádně už ji neudělám, nechám si narůst dlouhé vlasy. Bylo to hrozné, bylo to pro mě, no prostě, bylo to fakt hrozné, ale už to mám poměrně dost dlouho, měla jsem to vlastně takhle, museli jsme to zkrátit nakonec úplně. No a taky vlastně to, že vidíte tu knihovnu za mnou, že vlastně byla tady, na téhle straně a ten stůl byl tamhle, jenomže když se vlastně vstupovalo do bytu, tak by lidi viděli ten stůl, což by nebyl problém, protože ten je hezký, ale ty kable, které jsou tady k tomu počítači, což prostě není hezké. Takže jsem to přestěhovala zpátky tady k oknu a tu knihovnu jsem dala tam. Každopádně ta knihovna je taky velice nepraktická věc k dětem, protože ona je sice trošku přivrtaná ke zdi, ale ona se z té zdi prostě vyrvala. A je to nebezpečné i v tom, že tam chodí hyčinka a Nazlinka se o to opírá, takže jí to zakazuju, vysvětluju jí teda jakože, vysvětluju jí, že se nesmí toho dotýkat, že by to mohlo na ní spadnout. Nějakým způsobem to respektuje, za což jsem strašně ráda, protože je to fakt nebezpečný prvek a budu to muset do budoucna nějak řešit už kvůli druhému miminku i. No a ještě jsem vám tady neukázala pár novinek, ale ty vám ukážu, až potom co dostříhám tady tohle video, zbývá mi tam nějakých 20 minut dostříhat a pokud se všechno povede, zvládnu to, což doufám, protože je půl druhé,
tak dneska večer by vám mohlo tady tohle video vyjít a mohla bych začít stříhat další video, protože tam mám myslím ještě dvě staré videa na sestříhání plus tady tohle teda nové a chtěla bych už, aby jsme zajeli ten rok 23. Tak já jsem právě nachystána na schůzku, jsem celkem dost i nervózní, ale ano, vzala jsem si na sebe sako a takové tričko s perličkama, nestíhám absolutně, ukázala bych vám to, ale nestíhám, nemůžu najít ani hodinky, nemůžu najít nic, letím, utíkám. Tak my už jsme teda doma a já jsem udělala takový menší nákup, tak jsem si říkala, že vám to v rychlosti jenom ukážu, ať máte zase nějakou představu. Kupovala jsem sůl do myčky, tady tuhle kupuju v Tetě, je skvělá. Pak citrony, aby si mohla každé ráno dělat vodu s citronem, naprosto miluju úplně. Na slince nějaké kapsičky, tady tyhle houbičky. Tyhle jsou skvělé, používám je teda na utření ručiček vždycky na zlinky po papání. Mrkve, nějaký tousták, poslední žlutá paprika, tady dva jogurty, jahodové odmony. A tyhle jsem si koupila já, protože jsou dobré, moc mi chutnají teda. A Bobíka, ano miláčku? Ano, dobře. Tady jsem byla ve zdravé výživě koupit ovesné pločky. Koupila jsem na vývar, aby mohla udělat krokpotu, protože prostě ten jejich vývar, teda ten krokpotový vývar je skvělý a mám nějaké hovězí maso ještě v mrazáku, tak ho potřebuji sdělat. Pak na zlince jsem koupila dvě rýzátka. Na zlinka ano, normálně papka rýzátka. Tady tyhle bonbonky, které má na zlinka hrozně ráda. Pak tady tenhle sýr, dělám z něho sýrovou omáčku. No a jeden plátkovaný sýr, víc nepotřebujeme teďka. Máme všeho dost. Tak to by bylo jenom takový malý nákup, co jsem teda pořídila. A ještě nevím, jestli jsem vám ukazovala, že jsem koupila baby špenát do smutíček. Mimochodem, to smutí, pardon za ten nepořádek, ale to smutí mě zasytilo opravdu na celé odpoledne. A to jsem byla bez oběda, takže za mě určitě doporučuju a dávám ho do popisku videa. Tak máme právě 18.42. Já jsem dala na zlínku spinkat. Miláček byla dneska úplně úžasná, skvělá, babičky si ji chválili. Tak jsem za to moc ráda, moc vděčná, šťastná. Každopádně ta schůzka byla naprosto perfektní, nemusela jsem být vůbec nervózní, protože paní je velice skvělá, milá, taková pozitivní a jde vidět, že tu práci prostě co dělá, tak naprosto miluje. Domluvili jsme se spolu, takže se máte určitě na co těšit, budou mít pro vás slevový kód a různé soutěže a tak. Všechno se dozvíte na Instagramu i zde. No a já jsem si teda byla koupit něco, abych se tak trošku jako, jak se tomu nadává, odměnila. A koupila jsem si teda tady tohle od Essence, je to ten gelík. Já žádný gelík nikdy neměla a chtěla jsem nějaký zkusit, takže jsem říkala, že začnu tady tímhle a pak když tak si koupím něco pořádného, prostě investuju do sebe. Což mě teďka docela dost baví investovat do sebe, cítím se strašně skvěle. Co se týče vlasů teda, takže nebarvím absolutně vůbec, hrozně dobře se cítím v té přirozené barvě. Vlastně tady toto je moje přirozená barva a tady už vidíte, že toto není. Nechám si to teda odrůst do svojí barvy a nechám si se stříhat vlasy, buď tento měsíc nebo ještě, nebo příští uvidíme, ať se na porod, ať jsem prostě na porod pěkná, když to tak blbě řeknu. Ne, a jsem zvědavá tady na tady tenhle gel, jestli ho někdo má, určitě mi dejte vědět,
vyzkouším a dám vědět já vám, protože já mám teda teďka obočí hezké, já jsem s ním maximálně spokojená. Můžete vidět, že je fajn, akorát bych chtěla prostě ho nějak fixovat. Takže zítra hnedka vyzkouším a dám vám potom vědět, jaký je, necelou stovku, myslím 75 korun. Normálně jsem ho kupovala v Tetě teda. Takže vyzkouším, dám vědět. No a přišel teda ten balíček ze Sincej. Tady je. Tak jsem si říkala, že bych ho s váma rozdělala. Chtěla jsem ho původně rozdělávat s Nazlinkou, ale nakonec šla spínkat teda dřív, nebo ona teďka, my jsme byli teďka nemocné, nebo takhle, Nazlinka byla nemocná, měla vysoké horečky, 40. A od té doby chodí spát prostě v 6, chce chodit spínkat v 6, takže já ji nenutím nějak, aby byla vzhůru déle. Nechávám ji tak, jak ona prostě chce, ona nejlépe ví, jestli je unavená nebo není. A já ji nebudu přetahovat. No a takže to rozdělám dneska s váma. Každopádně jsem si říkala, že bych tady tenhle vlog protáhla ještě do zítřka, protože zítra jdu na nechty, tak jsem si říkala, že bych vás vzala poprvé s sebou. Ještě jste se mnou na nechtech nebyli a musím vyřídit nějaké úřady a tak. Dneska budu ještě večer pracovat, musím dodělat ten vlog, na kterém pracuji. Dneska už to nestihnu teda vydat, ale vydám ho zítra a hnedka se pustím do dalších vlogů zítra na stříhání, protože toho mám dost. A musím si příští týden koupit diář, protože se mi teďka koupí spolupráce a všechno, tak ať to mám naplánované a ať vím, kdy mám co vydávat. Takže tak, no a my se můžeme pustit teda do toho balíčku. Já ho tady rovnou šmiknu. Sama jsem zvědavá, protože tak nějak měním zase styl svého bytu a začínám si více jako ujíždět na minimalismu. Fakt tady nemám skoro vůbec žádné dekorace, všechno jsem odstranila. Mám ráda čisté a vzdušné prostory. Dala jsem pryč i tady ty barevné polštáře. Jediné, co mi tady zůstalo barevné, tak je závěs. Ale ten koupím taky nový. Nějaké hezké bežové barvě, nebo krémové, nějaké takové. Já se omlouvám, mi tady bliká telefon. Tak ho dám dolů, ať nás to neruší. Tak moc. Au, to byl můj nehad. Sakra. No, takže to udělám. A jsme tam. Tak, no a jak jsem říkala, nemám tady žádné dekorace, ale chtěla jsem tady na tenhle stůl pořídit nějakou hezkou svíčku. Já teda mám v plánu kupovat jiný stůl, ale než na něho našetřím, protože není nejlevnější, stojí dost peněz. Tak chci mít ozdobený i tady tenhle. Jestli můžu něco doporučit, už bych dětem nepořizovala takovéhle stoly s rohama, i když si na to dají koupit ty chrániče, ale mě to kazí vzhled toho stolu a tak je to pořád lepší, než aby se dítě zranilo, že jo, ale já budu teda kupovat kulatý hezký kovový černý, protože mám všechno teďka už skoro černé, krom televizního stolku, který půjde časem taky do černé barvy. A gauč mám už taky vybraný nový, ale ten nevím, kdy budu mít, protože ten stojí dost peněz. No a co jsem teda chtěla a potřebovala, tak je rohoška do koupelky. A vzala jsem tady tuhle v krémové barvičce. Je teda malinká, není vůbec velká, což mě teda musím říct,
za prvé překvapilo, nečetla jsem si, jak je velká, ale za druhé vlastně vyhovuje, protože to úplně bohatě stačí. Je to teda 60x40 a je tady přelepená cena, takže vám ani neřeknu, kolik stála. Myslím, 119 korun. 119 korun a je z takového příjemného materiálu. A je teda úplně dokonalé. A já prostě teďka ladím všechno do těch přírodních krémových barviček, hnědých barviček. A tak. Doufám, že to už bude dobrý. A plánuju ještě v IKEA koupit dřevěný stojan na kartáčky a dřevěný dávkovač na mýdlo. No a jako druhou věc jsem teda chtěla svíčku na ten stůl. Takže to odbalíme. Musím si pohnout, protože už tady kecám 10 minut skoro. Tak. Tyjo, to je velká. Tož to jsem nečekala ani, že bude taková obrovská. Taky stála 119 korun a má úplně dokonalý design. Dle mého teda. Dívejte, ježiš, tak krásně i voní. Úplně nádherný design. A mají i v černé barvě. Já jsem ji původně chtěla na ten stůl v černé, protože je bílá. Ale úplně jsem se zamilovala do té bílé, takže jsem ji vzala tady v téhle a voní úplně jak bombónek. Krásná, krásná, příjemná vůně, vůbec nenásilná. Takže tohle by bylo ze Sinsay všechno. Nekupovala jsem toho nějak moc. No a já budu teda dneska už jenom pracovat, budu si dát nějakou večeři, protože mám hrozný hlad. Vůbec nevím, co si udělám, uvařím. Nebo jestli si dám jenom salát. Absolutně vůbec nemám tušení. A ozvu se vám teda až zítra. Krásné dobré ráno, já vás vítám u pokračování tohle vlogu. Dneska už je druhý den, 5. ledna. A já právě teďka jsem se nachystala, nasnídala a za chvilinku budu vyrážet na úřady a na nechty. A vezmu vás s sebou. Ano, miláčku, počkej, já tady jenom něco dopovídám, hned jsem u tebe, jo? A vezmu vás teda s sebou poprvé takhle na nechty. Doufám, že Raduška s tím nebude mít problémy a nechám je tam natočit nějaký záběr, ale myslím si, že jsem se jich kdysi ptala a problém s tím neměla. No a jedu otevřít trpaslíkovi a dívejte se na ten nepořádek, který tady má. A ten se bude muset dneska uklidit. Doma já šeptám, protože na Zlínka spínká, je něco kolem 1:30, už jsem se, že je 1 hodina. A já jsem vám teda nakonec těch nechtů nic tak moc nenatáčela, protože Raduška si to nepřála teda. Říkala, že kdybych to měla pro osobní účely, tak ano, ale že takhle jako veřejně teda ne, ale natočila jsem vám aspoň nějaké odstíny, které tam Raduška má teďka, nově ty nude barvičky. No a mě se tam vaří brambory aspoň na to, protože mám neskutečný hlad, neskutečný. A jdu vám teďka exportovat video, abych vám ho dneska mohla vydat. A
Každopádně jsem vám vlastně slíbila, že se s vámi chci podělit ještě o pár novinek a věcí, které tady vlastně budou změněné na YouTube kanále. A mě bolí ruka, pardon. A jedna teda z věcí je ta, že jsem se rozhodla, je to z mé rozhodnutí teda, tak jsem se rozhodla, že nebudu vystavovat svoje děti sociálním sítím, protože je to velice nebezpečné. Zjišťovala jsem si o tom neskutečně moc informací a nechtěla jsem vystavovat ani na zlinku. Ještě před jejím narozením jsem o tom mluvila a nechala jsem se potom unést a tentokrát už neudělám takovou chybu. Takže na zlinku už taky nebudu tady vystavovat. To ale neznamená, že nebudu točit mama content. Mě to tady tohle prostě baví, naplňuje. Jediné, co bude, takže na zlince nepůjde vidět do tváře, jinak uvidíte vždycky všechno. Nemám problém sdílet její pokojíček, nemám problém sdílet, co se naučila a podobné věci. Samozřejmě nebudu sdílet jako věci, jak se učila na nočník a takovéhle věci, to mi nepřipadá jako v pořádku tady tyhle věci. Jako každý si zveřejňujeme o svých dětech, co chceme. Já když sleduju moje kamarádky nebo známé na Instagramu, co všechno sdílí o svých dětech a jak je tam fotí polonahaté a na nočníkách anebo natáčejí a dejí jim vidět úplně všechno, tak někdy nad tím kroutím hlavou a říkám si, jestli si ty maminky uvědomujou, o jak strašně nebezpečné věci pro svoje děti dělají a že vlastně to, že je sleduje několik tisíc lidí nebo několik stovek lidí, ještě neznamená, že je nesleduje někdo mimo odběr. Prostě nikdy nevíme, kdo se na ty videa dívá. Takže tady takhle je moje rozhodnutí. Doufám, že to budete respektovat, že s tím nebudete mít problém, že prostě nechci sdílet jejich tvářičky. Nazlinka je přece už jenom větší holčička a za chvilku půjde do školky a do školy a nechci, aby si ji lidi nějak moc spojovali s různýma věcma, ale mě, aby říkali, je, ty jsi tam dělala tohle a tamto. Takže tak jenom, abyste věděli, že proběhne tady tahle změna, jsem maminka a potřebuji ochránit svoje děti. To je pro mě na prvním místě. No a jinak jsem teda změnila trošku grafiku svého kanálu a intro ve videích. Kdo mě sleduje na Instagramu, tak ví, že mám teďka úplně už delší dobu všude pozadí bílé, takže takhle to chci přenášet i na YouTube kanál a symbolizuje to pro mě takovou čistotu, klid na duši a to, jak se cítím, jak teďka žijem a podobně. No a tohle by bylo teda pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že budete spokojení s tím, jak budu teďka natáčet, že mě budete dále podporovat. A kdo je tady nový, tak ho vítám a prosím zároveň o odběr a třeba like, komentář. Určitě mě nechte nějaké zprávy v komentářích a pokud se vám video teda líbilo, tak mě odebírejte a uvidíme se u příštího videa. Mějte se krásně.